Ahoj, rád vám představím nový model Autor Orion 29. Je postavený na duralovém hydroformním třikrát zeslabovaném rámu s prohnutou horní rámovou trubkou, jenž vychází z geometrie karbonových rámů vyšší třídy. Umožňuje použití pevné osy a vedení lanek vnitřkem rámu. Rám doplňuje vzduchová vidlice RST First 29 s 15 mm osou se zdvihem 100 mm a s dálkovým zamykáním. Řídítka, představec, sedlovka a sedlo Autor. Vybavený je sadou SRAM Eagle NX 1x12, kliky s převodníkem 34 zubů a kazetou 1150. Hydraulické kotoučové brzdy Shimano se 7-palcovými rotory. Zapletená kola Autor s předním nábojem 15x100 mm a zadním 12x142 mm. Obě pevné osy. Plášť Vittoria Barzo Kevlar 29 palců o šířce 2,25 palců. Hmotnost tohoto modelu velikosti 19 je 12,1 kg.